Nazdarličky, je tu totálně sobota, tak dneska bude totálně RTS a proč říkám dvakrát po sobě totálně, protože je tu Medieval 2 Total War. Ano, přesně tak, došlo i na tuhle úžasnou strategii, kterou jsem jaksi trochu dlouho nehrál, ale jako ještě si dost z toho pamatuju. O čem je vlastně Medieval Total War? Je to Total War série, je od Segy a je to jedna z tahových strategií, kde ovládáte armády ve středověku. Hlavně převážně v středověk, renesance, jak si to vezmete. Nejsou tam, no pozdější době jsou tam i střelné zbraně, ale to už je takovým na pokraji 30leté války. Teď jsem se asi hodně buď přeřekl, anebo jsem to řekl správně. Jenom z toho určitě, to je jedno, já se potom zkontroluju a napíšu na velkým, kolikátý to tady bylo, jaká to byla válka. A nyní si trošku teda ukážeme samotnou hru, půjdeme do kampaně, protože takhle se hra nejlépe představí, ukáže ve svém hlavním smyslu a síle. Vlastně vy tak máte o něco víc národů, když se koukneme, tady jsou i vlastní bitvy, ale to je takový trošku o ničem jiném, tak také víte, jaké vše různé národy jsou tady. Jsou tady normálně Anglie, Francie, Německo, Španělsko, dokonce tady jsou ještě Benátky, Sicilský stát, Milány a Skotové, Byzanténi a mnoho dalšího. To si potom ještě možná ukážeme ve hře. My se hlavně koukneme tady na kampani, kde vlastně tady máme základní typy těch národů, což je Anglie, Francie, Německo, což asi myslím si, že zkusíme si za ně zahrát, nebo spíš Benátky. Já mám chuť za Benátky, zahrám si za Benátky, i když oni to mají celkem složitý, nebo radši ty Německo, oni mají teda velký prostory. Já ještě tady trošku vynikající námořnictvo, velká pěchota a jízda. V počátku těžká pěchota a kopínici. Poněkud slabší jízda. Já myslím si, že skončím tady u Benátek, protože toto je jeden z národů, který se mi hodně líbil. A dáme si krátkou, nebo spíš ono to možnosti rád. Ty si vypnu, protože ono je to časem takový hodně otravný. Necháme si to tady na střední, všechno je celkem v pořádku. Starat se o všechna města. No, v podstatě, tak ještě máte takový něco, kdyby historii ohledně toho, kde jsou Benátky. Benátky jsou pochopitelně u Francie, tady ke, ta Itálie, draku, ty jsi to zase dokázal přeřeknout, blahopřejeme ti. Dostáváš cenu naprostého debila, který neumí zeměpis, blahopřejem ti. No a tady tohle, ten ostrov už si taky nepamatuju, jak se jmenuje, to je Kreta, ne. To je jedno, nebudu už další nic rozebírat, prostě udržte dané oblasti 15, prostě to je takový základ, ale já toho moc neukážu, protože to je takový, toho hodně moc. Užijte si intro. The most serene Republic of Venice, as it is known, has become a power through control of trade to the Levant, that expands through the Adriatic and Aegean seas. A new class is emerging in this city-state, a class of those who seek to profit in all things. And in these times, what can be more profitable than war? The ruling Doge, war is simply another avenue for commerce. Soldiers' lives are spent like currency, so that the few can rise to prominence and power. No, o čem to v podstatě bylo? Bylo to o tom,
že se pojednávalo lehce o Benátkách, kde jsou, že nastupuje nová mocná říše, která bude bojema právě že získávat něco jakože sílu a slávu a peníze hlavně, protože pokud znáte trochu historii a znáte, máte rádi dějepis, tak víte, že válka řeší prostě všechno. Jak ekonomické problémy, tak i trošku omezují počet lidí, no. Spíš ho zmenšují, aby nebylo tolik nákladů na ně. No, tak to je asi v kostce. Nyní vlastně teda máme tady ty tři města, jak vidíte. Máme tu naše hlavní Benátky, tady je Bologna, Florencie, ta by mohla být taky naše, tak mimochodem. Protože vidíme, že tady tohle značení znamená, že tam jsou rebelové a prostě ty můžeme vyzabět. Jinak tady máme Německo ještě, tohle je Bologna, tak to bychom s nima mohli buď nějak vytradovat potom, uvidíme, jak nám to půjde. Potom tady je Herekloin, což je ten ostrov, ale nikdy se nepíše, jak se ten ostrov jmenuje. Dobrá, budeme prostě počítat s tím, že to je jakýsi ostrov u Řecka, u řeckých moří, jestli to není Kypr, nebo jestli to není Kypr, teďka nevím, tyhle dva ostrovy se mi trochu pletou. Tak, a teď to hlavní, máme tady ty města, máme tu teda, jak jsem řekl, Benátky, tady k Ragusa a tamto. A tady si musíme dávat velký pozor, my totiž, když se koukneme na Benátky, máme tady našeho takzvaně Doge, což znamená, že to je král. Pak tu má své zástupce, nástupce a podobně, naštěstí jsem si vypl vlastně ten rady, aby mi tady furt neskákala nějaká sižnická, která mi bude radit každou blbost, protože já už si ní lehce něco pamatuju a jestli ne, tak omlouvám se, jestli něco vynechám nebo něco zapomenu. Teď abych vysvětlil, co se tady děje, nevím na co klikám. Tady si musíte hlídat to, že ve středověku vlastně byl hlavní hlavou všeho prostě papež, církev a podobně a vy musíte se udržovat tak, že nejste nějací takový nějací rebelo, spíš pohani, kteří nevěří v Boha a musíte být dobře za tu církev jako kdyby udržovat u sebe jako to náboženství, aby se na vás papež třeba nenaštval a neposlal na vás křížový výpravy. Ne tak mimochodem. A naštěstí to nehrozí, jsme křesťanským státem, tak jako není potřeba se strachovat. Dále tu diplomacie, zatím nikdo nikde neutvořil žádné spojenství, je to jenom pár teda těch států, pokud si všímám zatím, nebo jestli to tam omezilo fakt na těch 15, netuším. Máme tady papežské státy, které sídlí tady někde uprostřed, až semka a Polsko je normálně nahoře, Uhersko taky a takový ty blbosti známe. Tak máme teda mapu, frakce, ono pravděpodobně, pokud si dobře pamatuju, nám budou hodně dělat potom problémy Byzantské říše, protože jsou to takový naši úhlavní nepřátelé a nadvláda udržte dané oblasti přežít déle než tyto frakce Milan, Byzantské, jo, že mám vydržet díl jak Byzantská říše a Milánum. Což jsou takový tak hodně naši nepřátelé, potom myslím si, že po nějakém čase. Pak jsou tady ještě takové různé statistiky, jak vydělává a podobně. Náš rockman, vidíte, tady je pan Doge, jmenuje se Doge Domenico, pak je tady Cristo Salvo, ta Salvo, tak pan Doge se jmenuje jak? Nedají mi celý jméno, že jo? Jasně. Tak se jmenuje Doge Domenico Salvo, zřejmě, typnu si takhle. A máme tady asi dva syny, tohle bude Krastiniano Salvo a Alessandro Salvo a tohle bude asi manžel tady k naší Magdalény. Kdo ví. Tady potom máte vlastně děti můžou vyrůst, buď je to princezna potom, kterou můžete provdat jinému státu, anebo je to princ a tím pádem je to velitel, generál a podobně samozřejmě. Nebo to je debil a neumí vládnout, nebo neumí bojovat, tak je úplně naprd a nejradši byste ho zapíchli. Dále tak každý z vašich generálů má jakési vlastnosti. Pokud je to nějaký nástup, jestli to je ten z rodokmenu, tak má tak určité statistiky. Jako jaký je schopný velitel, jaký je rytíř, jestli hodně bojoval v bitvách, anebo jakou má autoritu, jak vojaci u nich bojujou. Nikdy jsem se moc nevšiml těch výhod v bitvě, omlouvám se, možná to má nějaký vliv, ale já jsem jenom nepozorný v těch bitvách. Pak je tady něco jako kdyby oddanost, chápe, že jeho pán má vždycky pravdu a když se mu jeho rozkaz zrovna zdá nerozumný. No,
A pak tady jsou teda ti admirálové, což jsou jenom teda, jak už jsem řekl, ti, když máte nějak vojáky, které vypustíte jen tak ven, tak to jsou vlastně ti admirálové. Tak, já si jenom kouknu, jo tady třeba, tady by měl být právě, že ten admirál, tady k té lodi například a tady tyhle lodi, no prostě jsou to admirálové, nejsou to doslova generálové, jak jsou tady prostě tady ti. Tak, počkat. Jo, následník trůnu, to je zrovna tady ten Salvo. Ano. Radní, zrovna je to radní. Bartolom. A když se koukneme zde, tak je to Ragusa. Ono totiž podle toho, jak váš generál bojuje, podle toho získává zkušenosti a schopnosti, jak bojovat. Dále teda tady musíme si dávat pozor na to, že vy máte vlastně dva druhy měst. No, spíš měst. Já nevím, jak to nazvat. Prostě buď máte hrad, anebo máte město. Ve městě se produkují jiné typy jednotek, jsou to takový spíš jako kdyby kupci a podobně, kněží, a v hradech samozřejmě vytváříte i víc vojáky. I když v městě můžete taky stavět jako kdyby trénovat vojáky, takhle stavět, to takový divný. A nyní teďka přichází i tady trošku na řadu něco kdyby obchodování. Vy máte své kupce a vy je můžete posílat do nějakých si místa, kde vám budou vlastně vydělávat tak trochu peníze podle toho, co se v tom místě daném nachází. Jak vidíte, ukazuji tady na ty místa, kde třeba jedným tkaninám mě bude vynášet za kolo 20 florianů a nebo 21 a nebo dokonce tady 23. Ale musíme dávat bacha, nepřátelští kupci totiž můžou skoupit našeho kupce. Já nevím, co náš kupec tady zrovna dělá, jestli tady s něčím obchoduje nebo ne, to já teďka netuším. Ale dám ho asi sem, ať nám vydělává trošku. A diplomatám bych mohl tady potom kdyby s ním chodit a zkoušet tady přemluvat ty různé ty zmetky a podobně. No spíš spojence, zmetky zrovna ne. A nyní, vlastně pokud se nemýlím, jestli teda nám byl už určen úkol, nevidím, ten asi nebyl. To byl asi sbor, jo, to jsou ti papežové ve sboru. A zde vlevo se nám ukazují vlastně úkoly, mise. Zatím žádné mise nejsou, maximálně, že můžeme si tady dobývat tady ty vesničky, které jsou úplně totálně easy na obsazování. Tak a teďka tak trošku domobrana italská, domobrana to je nic moc. I když vojáci 75 a těch je 75, tihle mají celkovou obranu 13, tihle 9 a útok mají celkem stejný, oni jsou jenom potom dražší, jakože mají větší tu obranu. Ale nemůžete zase stavit hodně, máte za nějaký počet jako kol, můžete postavit jenom tu jednu jednotku, teďka nevím, zda se taky potom ještě nemusí jako kdyby refreshnout. No, dále tady je jako kdyby špion. Špion nám může krásně takhle ukázat, pokud je zkušený. Taky nám může ukázat, co se ve vesnici nalézá. Vidíme, že to jsou tam dvě lučišnické domobrané jednotky a potom jakýsi sekiráři, dobře. Tak to je v pohodě. To by se dalo. Co tam vlastně mají? Katolictví, pravoslavství a kacíř. Co tam kacíři? A já mám jednotek o něco víc, o chlup, málo. Jak bych mohl maximálně si tady ještě poslat jednu jednotku. Jak jste viděl, trošku jsem to dal rychlý ten posun. Tak on jenom došel a už má tady červený kruh kolem sebe. Vlastně když máte tady ten zelený kruh, tak tam to je kam může dojít. A když ho kdyby jdete do maximu, tak on se takhle zastaví, červený kruh, a maximálně červeně se nakreslí, jak dlouho mu to bude trvat. Dále se tady potom ještě ta čára mění podle barev, to znamená, to je první kolo, druhé kolo a třetí kolo tam prostě dojde. Tak, to by bylo tak vše. Ještě bych mohl tady zkusit s nima nějak domluvit nějaký spojenectví? A ne, počkej, musíme začít trošku míromilovně. Obchodní práva a informace o mapě? Dobře. Danke. Sehr bitte. No jen tak trochu němčina z mé strany, která je fakt hnusná teda a hrozná. Ne, omlouvám se, pokud se někomu líbí němčina, já mu to neberu. Tak. Teďka, přemýšlím obrní rytíři, jízdní četaři, dobře, asi u rytířské stáje, že bych posadka, kopijníci, četaři, nevolníci,
musíme taky dávat pozor na to, kde se co může stavit a co nám vlastně přidává. Jestli to zrovna potřebujeme nebo ne, protože ono se to nezdá, ale Medieval je vážně komplexní hra. A vážně, když řeknu vážně, tak je vážně. Vy totiž tady máte teda rozdělení těch, co se dá vlastně stavit v hradu a co se potom dá stavit v městě. A ještě k tomu jsou tady potom takové ty, nech procep doporučit. Já nevím, co přemýšlím, jak se na to dobrý, tichučko. Tak, teďka tady k růst populace. Máme tady, že asi nám za kolo přibývá tak 3%. Potom příjmy, obchod a administrativa. A jak nám hodně katolictví tady vládne v tom hradě, tak je to až na 99%, 95%, dobrá, máme tady hodně katolictví a hlavně ať je nám to neklesné. Tak, teďka město bychom mohli postavit něco, co by nám pomohlo. Vylepší silnice a obchod. Pokud se nemýlím, obchod by nám měl zlepšit právě, že příjem, obchod. Lepší nám obchod. Tak dáme tady ty cesty a vidíme, kolik tahů to bude trvat. Tak tady děláme rytířské ty blbosti a tady už... Tady bychom mohli tak něco dát. Lepší udělení vyspávaná. Jo, tak jenom, že někdy můžeme i přestavit vlastně ten... Město můžeme i občas, pokud to jde, ještě tak můžeme přestavit na hrad. Tak, ale já bych potenciálně mohl tak zkombinovat ty jednotky, tak. Mám trochu větší jednotky, není ani tak potřeba, tak a teďka veškeré ty ostatní státy mají svůj tah. A pokud já je nevidím, tak se mi to jen takhle odskáče, že vlastně jako jo, ten tah prošel. Tak, teďka co máme? Zbor šlechticů, kdo mi vlastně zadává úkol. Toleruji náš rod, rebelům tolik drzých skutků způsobem jako slabosti. Rádi ti proto doporučujeme, abys obsadil toto vzbouřené sídlo a prosadil v něm svou autoritu. Cíl drač. Je tak mimochodem, to mi taky ještě došlo, že vy vlastně ty hrady můžete pojmenovávat. Tak může tam mít vzniknout celkem zajímavá jména, pokud chcete. Tak, a my teďka, 4 tahy. Dobře, chtěl jsem tady na ten záhřeb, ale tak nic. No. Tak, jak vidíme tahy vlastně nepřátel, Milána. Možná bych měl poslat někam svého diplomata, ať se domluví tady někde nahoře s ostatními státy, že bychom mohli to s nima nějak obchodovat. Dobře, narazil si na město. To vím. Ono, pokud diplomat nalezí na město, nic se neděje. Pokud tam projde jednotka, vlastně váš generál, tak jim to jaksi nebude vonět a podobně a budou si hned stěžovat na ministerstvo úlevy, že jste jim prošel kolem hradu. Pane bože, tragédie, měli bychom pověsit kacíře, že jo, tak jako nějak takhle. Naš příjem musím si trošku taky hlídat, plánovím celkem. Aha, těžba, výdaje, příjmy. Kolik mám? Plánovaný celkem zisk 149, dobrá, to je na tak 149. Tak tady vidím, to je Polák nebo Uherák, no takhle můžeme akorát maximálně spájovat, ale chce jako kdyby před jím branama. Kam zmizel? Jo, bacha, oni se můžou schovat v lesích. Ne, záhřeb, ten jsem chtěl. Ty brdy jsou blbci. Neumí dobít ani jeden blbou věsnici. Svoje debžoti. No nic. I když mě teďka napadlo, že bych mohl naštívit spíš papežské státy. Naštěstí mají tady... Naštěstí tady mají své diplomaty. Spíš jejich princezna. Ne, to je Sicílie, aha. A tohle je papežských států. Už se mohl zamluvit s papežskými státy. To je celkem dobrý nápad. Tak, zatím náš generál se tady automaticky bude přesouvat na dané místo. Máme 15 tahů, což myslím si, že úplně vystačí. Já hlavně chci splnit takovou tu, jak kdyby tu základní věc ohledně toho představení tady k Medievalu, ukázat, jak hra vypadá, jak se hraje a jak vypadají bitvy. Ano, už jsme u draku, draču teda, jako já bych to přejmenoval drak. Proto je tady ta krásná možnost, že si to můžeme přejmenovat.
Aha, tak naše... Náš ten diplomat, kam se odešel? Já to kašlu, já ho pošlu tady do Francie, ať s nima domluvím nějakou tu něco kdyby obchodní práva a podobně. I když zajímavý, dával jsem. Tak já nevím, co to bylo za národ. Nebyl to můj. Tak, co příjmy? Ano, výdaje, příjmy, zisk. 200. Ono vy si musíte taky dávat bacha na to, že taky takový to, že jak velkou armádu máte, tak vás to bude tolik stát. Tak a jdeme do bitvy, jdeme bojovat o dráč. Konečně přichází ten krásný moment, kdy si můžeme zabojovat. Pokud tady se nám nabízí, že pokud bychom tady obléhali dva tahy, tak oni vyhladoví a normálně se nám zdají. Je to celkem dobrý nápad, jako u některých hradů si to možná můžeme zkoušet. Jenže já vám chci ukázat aspoň, jak ta hra vypadá. Vy byste se tady mohli, pokud by to byl hrad s hradbami, nebo ničím, tak, nebo jenom s dřevěnými hradbami, když máte kamene, potřebujete věž, anebo žebříky, a pokud je to jenom dřevěná hradba, používáte beranidlo. Ale my prostě půjdeme zautočit, protože tady nic tuhle vesničku nebrání. Tady už se nám ukazuje počet, kolik máme my a kolik oni. A toto je vojsko, nemůže prchnout z bojiště, pokud prohraje, všechny jednotky budou zničeny. Já se to spíš vždycky bral takový, jakože... jen tak ze strany, když jsem to bral, že to je znamení, jako, jo, jsou 100% mrtví. Tak jo, jdeme na to, jdeme hrát, jdeme bojovat o městečko Dračné, spíš vesnici. Město je spíš, už Benátky jsou město a tohle vesnice. Tak. Tak, tady máme krásně rozestoupenou naší jednotku, no spíš naší armádu, když už to řeknu takhle, jednotka, pane bože. A nyní, my máme dvě možnosti. Buď začít rozmístovat jednotky, nebo nechat tady našeho vůdce pro... říct proslov. And victory is the result. These rebellious knaves and villains. No nic. Dále můžeme teda chvilku počkat. Jo, takhle to vypadá hezky. Takový krásný počasí. Tak. A my vlastně teďka rozmístujeme jednotky. Rozmístovat jednotky můžeme jak chceme. Máme mnoho možností. My můžeme vzít třeba velitele, hodit ho semka dozadu. A nebo ho dát úplně dopředu, nebo změnit jeho formaci, jeho jednotek, aby to bylo něco jako kdyby dlouhý zástup. Já jsem zvyklý na to, že velitel je vždycky vzadu, hlídá, jako kdyby motivuje své vojáky, a že potom vepředu jsou něco jako daní právě že ti hlavní útoční jednotky, aby případně pokud když máme tady zrovna lukostřelce, mám tady lukostřelce, takhle. Tak lukostřelci jsou vzadu, odstřelují a pokud na někdo chce útočit, tak proto jsou tady tyto jednotky, které vlastně pohltí ten útok a odrazí ho. A lukostřelci se zatím můžou stáhnout a pokud budou prchat nepřátelské jednotky, tak tyhle jednotky zase mají možnost takovou, že můžou vlastně i hned zaútočit. Já přemýšlím, že teda bych zkusil dát jednu jednotku sem, že by tam tak hezky zaútočili. Tak, jen sem. A... jednu semhle, tak. Oni vlastně potom budou takhle kdyby naběhnout do toho města a totálně tam skřípnou ve městě. Když to řeknu takhle blbě. A já možná to zkusím takhle, že oni, je to první bitva a oni vždycky dělají takový různý blbiny. Tak a nyní, já můžu postat své jednotky prostě pochodovat k městu, anebo tam můžou běžet. Momentálně bude milejší, když oni tam jenom půjdou, musím zkontrolovat, kde jsou. Tohle jsou spearmeni, tohle jsou lukostřelci a nic víc. No, sakra, moc lehký. Tak, teďka otázka je, pokud budu takhle mířit na ně, tak se mi bude ukazovat, do jaké vzdálenosti oni na ně vidí. Oni ještě na ně nevidí. Tak když takhle kliknu, tak oni by měli maximálně jít do takové vzdálenosti, a aby na ně uměli dostřelit. Tak.
oni půjdou. Ono vy v podstatě můžete i zrychlovat hru, aby nebyla tak pomalá, nebo přihlížit pohled na mapě, abyste věděli, kde co je, trošku přehledněji. Jakože tady je jedna jednotka, tady je vaše jednotka, ale ono to takový milejší, když to máte takový před celou mapu, ono toho není moc co sledovat zrovna. Tak, co, už půjdeme střílet? Trošku se rozmístěte. Ale ještě další takové vlastnosti, pokud nechcete, aby se do vašich jednotek třeba kanóny trefovaly úplně snadno, tak vy vlastně můžete dát rozestupy mezi vašima jednotkama, což způsobí to, že vlastně oni udělají velké rozestupy, aby jim to i neublížilo. A pokud se nemýlím, mohlo by to i způsobit to, že vlastně pomoct tomu, aby se i nepřátelští lukčištníci moc netrefovali. Jenomže zase dává to další nevýhodu toho, že třeba do takových úzkých prostorů se moc nevlezou. Tak, nyní další ještě vlastnosti. My můžeme dát se skupit vybrané jednotky, když se stane skupina a jejich formace je prostě daná a už se nedá měnit. Tak já maximálně takhle můžu si mě trochu popojít. Musíme dávat pozor, já bych chtěl právě, že aby trochu odstřelovali ty rebely tady. Ty první. Ono, jsou to základní jednotky, tak jako takový vesničaní to celkem ještě neumím moc ani střílet. Tak. To už jedna jednotka má na dohled, ještě druhá. Oni by se za chvíli měli zastavit. Už se bojím, ano. Oni už mají i na dohled nepřátelé. Tak, nabijte své luky! A myslím si, že už přesuneme pomalečku naše jednotky teda. Tak. I tyhle naše jednotky, tady pod ten kopec. A bacha. Vidíme, že tady oni přesouvají jednotky tak, aby buď mě vyděsili. A nebo víte co? Já nevím. Mohl bych to zkoušet odstřelovat. Ale kdo ví, jak by mi to vyšlo. Ještě jedna taková poznámka k velitelům. Vlastně generála vždycky poznáte, že má takovouhle zbroj nějakou a vždycky to, nejčastěji to bývá výjízda. A pokud je to nějaká jednoduchá jednotka, tak tam prostě budu mít takového vojáka prostě. My to nevím, tak jak zrovna nejčastěji bývají u lukostřelců, ale prostě nejvíc to bývá vlastně teda ta jízda. Tak. Oni se teďka budou... Ono, tady je krásná vlastnost těch mých vojáků. Že oni vlastně pokud budou se k ním přibližovat, tak oni by správně, pokud vím, by měli ustupovat. Protože oni nejsou... Jakoby... nemají vlastnost takovou, že by mohli bojovat moc blízkém kontaktu, tak oni vlastně radši to ustoupí, aby tam mohli vlastně útočit ty moje jednotky. Tak jo, spíš zkuste střílet po nich. Zatím to je taková válka a nic, kde se střílí. Tak, ano, trochu mi tam ubírají ty jednotky ti jejich lukostřelci. Ale já už tady jsem poslal teda svoje jednotky a asi už pošlu i tady k ty zbylé jednotky, protože už jim tady udělám takový trošku galimatiáš, protože tady útočí z jedné strany, z druhé strany a teďka přijde tady ten hlavní útok zepředu. A můžeme se krásně kouknout, jak probíhá taková válka, trošku bitva mezi... Tady vidíte, že oni ještě chargují na ně ze zadu a pich mu to do zadku. Hezký. Praise to our Lord. Our men have slain the enemy. Zabili jsme generála. To by už mělo jenom zmírnit nebo spíš zhoršit jejich schopnost bojovat. Tak. Co nebudeme chargeovat? Neumí chargeovat asi. Je je prostě napíchnout, jakmile budou moc. Pit. A momentálně oni neví,
kudy se sledovat, kde koho mají sledovat. A teď je tady trošku takový pohled na, jak se tady bojuje vlastně. Já teďka nevím, jestli se dá otáčet, jak rozumí kamera. Vy maximálně můžete vidět, že oni vlastně ty boje jsou fakt jako, že jsou třeba od krve a podobně, a tady ty animace, dívejte se teďka, mrt. No, on to je takový už starší hra, tak musíte počítat s tím, že tady ty efekty už nejsou ono, ale jako fakt ty boje jsou krásně udělaný, prostě, že tady spolu bojují jak dva úhlavní nepřátelé a tady tenhle další tady přijde a začne taky bojovat. Tak. Ano, mrtvý. Tady čas si poznáte, že je úplně zčervená a prostě padne. Tak. No, teďka oznamuje, že vlastně teďka začala odpočítávání při obsazování tak toho města. Tak jako jestli by se tak. Jestli by se tady bojoval dlouho, tak by si jen to akorát vyhrál spíš. Tak. No, tak vypadne asi, že jo. Jsou na něj dva. No, už je ta červený a krajče, ten to nepřežije. Ale nevadí. Není válka bez obětí, že jo? Jo, vy se tady flákáte, protože nemáte do koho si píchnout, že? To taky zase by znělo krásně. No, a tady je krásná ta vlastnost, že tady souboje, oni, není to takový, že by fakt ty jednotky bojovaly masivně na jednom fleku, oni prostě postupují, prostě pokud jeden umře, nahradí ho další, pokud umře další, jde další, prostě to je jak takový systém hydry. Prostě useknete jednu hlavu, přiběhne další. Tak, užíznete jednu hlavu a naroste další dvě, takhle. Tak. Už tady poslední bojovník. Ten tady úplně se plíží za ním. Úplně nejsem. Já tu nejsem. A penetrace. Pic. A je tu jako nikdo druhej. A yay. Všichni se radujeme. Woohoo. A náš velitel tady jenom po klidu je šťastný a veselý z toho, jak krásně bitva vyšla. Což jsem já v podstatě a jsem rád, že krásně vyšla bez problémů. Až na ty lukostřelce to mohlo být lepší. No a obsadil jsem město Dráč, ta vesnici, furt se předříkávám. Jo, tak a teďka máme možnost, co můžeme s městem dělat. Buď ho můžeme zabrat, což množství flonitů získaných rabováním. Ono, kdyby to bylo nějaké větší město, tak získáme flonity. A vydrancování z masakra od obyvatele 0, množství flonitů získaným drancováním 0. Tak je úplně teďka jedno, co s tím udělám, prostě zaberu to, ten dráč. A splnil jsem úkol, byl si odměněn jednotkami typu obrněný rytíř, najdeš je v hlavním městě. Tak, když se koukneme. Aha, tohle jsou ti obrnění rytíři, to je zatím ještě jízda, no, jsem zapomněl. Nevadí, tady teda máme tím pádem možnost dělat ty obrněné rytíře a nevolníky. Jsem to stavil tady. Jo, to bych vlastně... Jo, já zví... Moment. To tady je toto, ne? Výrobce kuší. Jo. Maximálně 6. Jo, že tady mi to zvýší, ale obrnění rytíři, kopíní či četaři, aha, jasně. Tak dva tahy a budu mít kopíníky. A teďka zvýšení charakteristiky ratní Bartolone správce vládce. Jednak plus rytířství, protože vlastně dobil tady tu základnu a dostal tady plus jedno rytířství. Vlastně je to bojovník. Tak. A nyní my se vlastně můžeme rozhodnout, buď z této vesnice bude město, anebo hrad. A já myslím, že časem člověk rád uvítá hodně hrady, protože tam jsou potom ty jednotky, ale musíme vlastně napřed chvilku šetřit, protože předpokládaný zisk je minus, protože hodně teďka vlastně chceme nakoupit hodně, teda postavit to hodně, tak tím pádem nám zisk trochu padne. Aha, to je uherský ten. Spy, špion. Tak a další. Zbor šlechticů toleruje národ, blablabla, záhřeb, dobí to, protože si prostě chceme více hradu. Nebo zámku, nebo čehokoliv jiného. No.
A jak přichází zase na řadu to, a co to tady je, co to tady je, Byzantská říše. Co vy tady chcete? Jste moc na mém území? Nelíbí se mi to. Ano, nadcházející věk Antonio Salvo, A výtečně máme dalšího toho generála, akorát že ten bude muset plout přes moře a rozšíření družiny Antonio Salvo, vlastně jo. A on by mohl být ten gene. Děsivost, to je dobrý. Ale necháme tady to Cristiano Salvo a jeho syn Antonio Salvo bude velkým generálem. Já to mluvím tak schválně špatně. Tak jo. Hop. A popluješ hezky sem, kde na tebe bude potom časem čekat i armáda. Drop an anchor until morning. Krásný, krásný ten. Slang, takový ten středověký, ne ten námořní. Bonus k veřejné pořádku kvůli zákonu, domobrana, italské kopinici, sobrana, ano. I když, ty peníze. Chtěl by to víc peněz. To je jeden z takových problémů, který jsem ještě moc občas, který je občas ještě na tady k těhle toolboardu, takový hodně složitý. A to je, to jsou peníze. Peníze prostě točí světem. A já bych se měl kouknout, kolik mám vlastně zisk. Obyvatelstvo, svatá říše římská, vojsko, Benátky. Jsem na to nejlíp z těch na vojenským tom, ale nevím, jak jsem na to s financema. Zisk. Dáme další tah, uvidíme, kolik získáme peněz. Já chci hlavně hodně peněz, abych něco stavět. Uvidíme, kam se s ním dostaneme, jestli nějakou armádu vůbec postavím s takovouhle. Já furt nějak krouží kolem toho. A nabídka. Zaneta de Vatigo. Proto to může jako potenciálního partnera nalezli mladou ženu z vhodného rodu a odpovícím postavám. Chtěl bys, abychom začali připravami svatby? Jo, on se oddá na lodi, tak mimochodem, jako jo, tam bude velká svatba, že? Já nevím. Zeteneta Vanago? Vyzním to dobře. Tak. A zasnoubili se na lodi! Yes. Měli krásnou svatbu a kýžící si žal šralok. Je tak mimochodem, že jo? Nějak takhle to vypadalo, že? Tak jo, dobře. Tak můžeme dělat. Zase. Můžeme rekrutovat, najmout. Pro najmutí, ano. Můžeme najmout tady tyhle jednotky, ty se udělají v tomhle kole, v tom příštím kole. A potom ještě tady dáme ještě jednu tady tuto. A ty se vlastně, tuhle už bude až v tom následujícím druhém kole. Tak. Tady zatím přichází přes Alpy a přes hory. Normálně tomu chlapíkovi klobouk důle, protože to je fakt dobrodruh. A Miláni, co po mě budou chtít Miláni, schválně. We come bearing word for you. Obchodní práva. Dobrá, nebude na sebe zlý. Tak, ten tam zgebl, protože tam moc často chodil a oni si to všimli. Oni totiž je tam nějaká i pravděpodobnost, jestli si vás to město všimne, nebo ti, co v něm jsou. A nemáme peníze. Jak jsme na tom vlastně s nima přijímal? No, potřebujeme peníze prostě. Tak jo. Vezmeme tady tyhle jednotky. Možná to budu muset vybojovat s těma rytířima. Protože musíme si dávat pozor i na to. Vlastně, máme vlastně jízdu. Kůž, ale to jsem neměl dělat. Nějak takhle. Necháme to na příští kolo. Protože vlastně musíme se dávat bacha na to, že pokud má město kopíníky, tak jízda může být i jednoduše rozmetená.
pokud nemáme teda nějaký národ, který má hodně silnou jízdu, což mě napadá jenom Byzantská říše a možná mají trochu ti Německo. Aha, už zase jdou útočit, zase jim to nevíde, ne? Díky bohu. Ono vy totiž můžete velice jednoduše ztratit ten úkol kvůli tomu, že vlastně to někdo jiný už zabere. To není takový to, že jako ta vesnice čeká, až vy tak miloučce přijdete a zaklepete jim na dveře. Ne, vy pokud to nestihnete, tak jste prostě neuspěli. A mě já neuspěju v tom, že nemám peníze. To je prostě, v této hře je hrozně těžké vydělávat nějaké peníze. Prostě mě to buď nejde. Platnost 133, výdaje, aha. Plánované. Mám větší výdaje jak příjmy. Mzdy. Musíme udělat to, že budu muset zvednout mzdy. Ono se tady normální mzda, vysokém míra mzdy, abych měl trošku větší příjmy. Tak, jak mi to teďka bude, uvidíme. Z následujících tazích. Tady nemůžeme zpromovat mzdy, jak tak vidím. Možná tady. Tak, uvidíme. A v tom dráči bych taky mohl lehce zvýšit. Oni budou trošku ne takový nespokojenější, ale potřebujeme ty peníze, je potřeba peněz, i když za cenu toho, že budou lehce nespokojení. Doufejme, že to nebude až tak zlý. No. Vlastně nad každým tím u té pevnosti, jak vidíte, tam je nakreslený, kolik vám vydělává, pokud se nemýlím. No, proděláváme, ale furt proděláváme. Hodně proděláváme. Protože máme velké armády, které nic nedělají. Chce to víc armád. Nebo míň armád, ale... No prostě chápete, co myslím. Ono, v těch městech myslím si, že není potřeba mít toho tolik. No. Tak ještě dobijeme ten záhřeb. A myslím si, že jako pohled tady na nějakou tu strategii zase bude splněný akorát. A Byzantská říše, co vy po mně parchati chcete? We come bearing word for you. Excellent. Dobrá. You have made my people very happy. Goodbye, Lord. It has been a pleasure. I know, you make my people very happy because we are bitches and we want to kill you later. Tak, a jdeme na záhřeb. A já to jdu rychle dobít, protože nepotřebujeme ztrácet čas. A zkusíme to teda prorašovat jízdou. Možná to bude totální blbost, možná to vyjde, kdo ví. Uvidíme, pozná se. Tak. Vždycky tady máte jen tak mimochodem ještě takové citáty. V boji je zlost stejně dobrá jako odvaha. No, nějaké. Ty. A možná zkusíme i zapojit našeho velitele tady v tom útoku. Zatímco jednu jízdu bych dal ještě semka. By je zase mohla krásně rašnout. Udělat takový rush. Tvrdý rush. A hlavní jízdu necháme tady. Tak uvidíme. Poznáme. Ne, takhle jsem to nechtěl. Tak. A uděláme teda tady crash, tady crash. A nebo jenom takový lehce pochod. Tak. Tak. Uvidíme, jak to teda dopadne. Tentokrát tady máme teda už trošku lepší ty spearmeny. Ty už máte tady takový ty další štíty. A oni mají teda co? Mají Ne, oni mají ty. Se zaměřila na ty moje pěchoty tady a oni mají tady jenom takovou lůdičku. To zpomalte. Tak. Tak.
A zkusíme i tu jízdu tam už zapojit. Oni nejčastěji, no pokud by to bylo na plánině, tak oni chargeujou takovým, kdyby, že použijou ty svoje kopí a naráží do ně s kopím. No, a naše jízda i hned rychle ztrácí jednotky teda. Jen tak mimochodem, protože oni vlastně jsou to fakt, oni mají ty sekiry, tak je to celkem nebezpečný, vidíte, že to fakt dopadá rychle. A je to takový vyrovnaný. Půl na půl. A ty, vlastně králová jízda, ta by měla být něco kdyby formací rytířů, tak by to nemělo ztrácet tak rychle. Počkej, co vy tady děláte? A to utočí, ne? Jo, a tohle bílí, pokud jste si trochu všimli, to znamená, že oni, že už se bojí, ty ztrácí víru, protože jim generál padl, tak by normálně už neměli, jako kdyby, jakože nemají sílu bojovat, prostě, že se vzdávají. Tak, tu jízdu trošku fakt tady tím pádem, jak to tady vlastně chargeujeme, hodně zredukujeme, protože tady vidím, že fakt umírají celkem rychle, jako hodně málo už. Ale zase za to je velice rychle rozdrtíme ze všech stran. No, to je zajímavý. Ještě někdo zkouší střílet z luku, jak tak slyším. No, vlastně tady ten úplně stojí, tady je náš král, ten Antonio Salvago. Prostě bojuje statečně, řeže se tady jako hlavní vůdce prostě. A všichni slavíme! Woohoo! Krásně, krásně jsme to dobili. Perfektní. A ztraceno mužů. Pár řekněme. Aspoň jich není tolik a nepotřebuji tolik žrádla. Tak. Tak jsme to krásně dobili. Dobili jsme dvě města. No, vesnice teda, pardon. Já furt mám zvyk říkat město, ale vesnice jsou vesnice prostě. A teďka tady mám už nějakou tu možnost, pokud budu drancovat a podobně, tak už tady pár lidí zabiju. A nějaký peníze vyrabuju, i když teďka potřebuju ty peníze hodně, tak asi trošku vydrancujeme. Tak. Oni budou trochu nespokojení, to je zase pořádek. Budou trochu, se jim to nebude líbit, jenže je potřeba, aby jsme měli peníze. A já myslím si, že to takhle stačí, že jsme to zvládli celkem dost. Jinak doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte like a odběr. A pokud se vám něco nelíbilo, tak napište co a proč. A zatím se mějte u příštího videa či livestreamu, zatím se mějte. Dalšie.cz, star.